Pastor rapuje o zradě, Česko čekají další opatření a za sledování Netflixu si můžeš vydělat 9 000. Čau, já jsem Martin a vítám tě u dalších Fresh News. Dneska je 30. září, což jak jistě všichni víte, je Mezinárodní den překladatelů. Takže welcome and let's go! Dnešní Fresh News ti přináší dokonale univerzální myš MX Anywhere 3 od Logitechu. I dneska začínáme rapem. S novinkou se po delší době připomíná Pastor. Track s názvem Ďábel nikdy nespí rotuje několik dní na YouTube a doplňuje ho klip plnej nahých těl. V něm Pastor rapuje o lojalitě, kudlách do zad a kamarádech, kteří tě můžou zradit, což jsou řádky, které víme, komu přesně patří. Pastor taky zmiňuje, že nejvíc falešných lidí je právě v rapu, kde je zároveň i hromada drog. Všechno kolem pro mě fake, všude masky a druhý face. Nejvíc falešných v rapu a všude jsou hromady fetu. A novou věc vydává i Coker z Blackwoodu s featem od Doriana. Ta pochází z Cokerova čerstvýho EP Till I Die a nese název Padlí andělé. Energická věc popisuje zlomený srdce a s tím spojený prokletí, no a takhle zní. Anděle nade mnou, hledáme znamení, oni nás zlomenou, srdce mám zlomený. Věnovat se bohužel musíme i koronaviru a s ním i novým opatřením od ministra zdravotnictví. Roman Primula nechá od pondělí omezit vnitřní aktivity na 10 osob a venkovní na 20. No a sportovní utkání budou nově úplně bez diváků. Samozřejmostí jsou bohužel zrušeny koncerty, nicméně například na představení do divadla si zajdeš, tam se ruší pouze přestávky na občerstvení. No a ministr zdravotnictví dneska vyhlásil i nouzový stav, který začne platit od pondělí. Co všechno obnáší, se dočteš na refresher.cz. No a právě kvůli těmhle opatřením spoustu z vás studuje z domova a kvůli tomu byste měli i dbát na to, v jakém prostředí trávíte svůj čas. Proto jsme pro tebe připravili několik tipů a triků, jak si vytvořit místo, kde můžeš nerušeně studovat. Kromě správného výběru místa je klíčová i výbava pro videohovory a aplikace pro efektivní práci. A pro pravidelnou práci je základem kvalitní klávesnice a myš. S tou pracuješ denně a proto musí být pohodlná a výkonná. My jsme vyzkoušeli novinku od Logitechu a například myš MX Anywhere 3 pracuje na prakticky jakýmkoliv povrchu, včetně skla a umí přenášet soubory rychle mezi různýma obrazovkama. Tipy pro to nejlepší studijní prostředí, ze kterého ti budou padat sami jedničky, si přečti v našem článku, no a odkaz klasicky najdeš dole pod videem. A nesmí chybět ani technologická novinka od Samsungu. Jde o výkonný smartphone Samsung Galaxy S20 s podtitulem Fan Edition. Novinka v několika barevných kombinacích přináší to nejlepší, co od telefonu potřebuješ. Vynikající displej, foťák s umělou inteligencí i baterii, která ti vydrží úplně celý den. A překvapila nás taky velmi rozumná cena. Nadupanej telefon si pořídíš za 16 999 korun. Co všechno Samsung Galaxy S20 FE umí, se dočteš v našem článku, kde si ho můžeš i předobjednat. A pokud to stihneš do 1. října, získáš k tomu i gaming anebo sportovní balíček navíc. Organizace Octagon MMA vydává další video o válce youtuberů. V nový epizodě je vidět přátelství Vládi a Expla a jejich první společný staredown. Zároveň se dozvídáme, že očekávaný zápas proběhne nejdřív začátkem května, takže kluci budou mít na přípravu ještě o to víc času. Nový video sleduj v našem článku nebo na YouTube kanále Octagon MMA. A teď k módě. Legendární značka Levi's se spojila s Legem a vytvořili novou kreativní kolekci. Limitovaná kolekce se v Levi's obchodech objeví už 1. října a zahrnuje džíny, mikiny, bundy i náramky na ruku. Specialitou je vůbec první ohebnej Lego panel, který je součástí oblečení a 110 kousků Lego dots, se kterýma si oblečení dozdobíš podle svojí fantazie. A teď trošku bizárek. V dnešní době se očividně dá živit už úplně vším. Zářným příkladem je jedna influencerka, která si svoje sociální sítě plní jenom fotkama svých nohou. Ruxandra Grigoriu na OnlyFans prodává fotky chodidel za takový cifry, že si ročně vydělá v přepočtu i přes 1 000 000 korun. Fungujícímu biznisu si rovnou založila i fotoagenturu, kde kromě svých chodidel, který teda ne vždycky musí být nejčistší, fotí i nohy jiných modelek. No, každý zboží má svýho kupce. A končíme nabídkou snu. Pokud chceš 9 za sledování Netflixu z gauče, tak bedlivě poslouchej. Britská oděvní značka Pour Moi hledá testra domácího a nočního textilu. Cílem je nosit oblečení u sledování seriálu nebo scrollování Instagramu. Za 10-hodinovou šichtu, kterou na konci musíš ohodnotit z hlediska pohodlnosti nebo ideálně navrhnout vylepšení, si odneseš v přepočtu 9 000 korun.
No a určitě si nenechuji jít naší nejnovější video anketu, kde se můj kolega Maty ptá lidí na ulici na jejich nejoblíbenější porno. Odpovědi tě pravděpodobně překvapí, pokud nejsi perverzák. Hele, jakoby asi teens. Teens? No. A sestr... A nebo stepsistr, no, jakoby. Nejlepší, originál stepsistr, prostě. Co si na to mám říct? Lesbian. Same. Solo. No a to je pro dnešek všechno, tak nám dej like, taky nám dej odběr kanálu, ať můžeme líp budovat tuhle komunitu. A abys věděl, jak moc nám záleží na budování téhle komunity, tak nám napiš do komentářů, jakou anketu bychom měli udělat příště, protože jeden tým, jeden cíl, že jo. Díky moc a příště teda zase čus.